i když pocházím teda z vesnice, ale dechovku nemusím poslouchat. Já se nestydím za to, že mám rád dechovku. Tak každý má rád něco, že jo? Proti gustu žádný dišputát. Možná jen připadá mi, že už vím, jaký lidi jsou, že chtějí mít všechno pro sebe sami. Že i přes zavřený dveře jdu, ale znám jeden lék, pomáhá léčit duše láskou nemocný. Stačí prolomit led a poslouchat tóny, co mají kouzlo všemocný. Ať je hudba tvůj lék a každý z nás, ať má muziku svou, která vyléčí hned všechny tvůj žal. Každý, ať svojí hudbu má, je skoro jak láska všemocná. Zpívej si tóny, který má muzika tvá. Je hudba tvůj lev a každý z nás, ať má muziku svou, která vyléčí hned všechen tvůj žal a hlavně duši bolá. Protože vás hodně představte se celý den. Sonja Solimbla, Šárka Knížková. Šárka. Honza Vozár. Luce Stará. Tak, odkud jste, Honzo? Já jsem z Kladna. Z Kladna. Všichni jste z Kladna? Ne, já jsem z Prahy. Z Prahy? Z Prahy 4. Z Prahy, že? Dobře, mě zajímá jedna takovou konstruktivní věc. Kdo vás dal dohromady jako kvarteto? Tady Honza. Jsem já dal. Jo. Mady. To jste udělal teda dobře. Já bych dobře. Řekla, že jsme sem původně nešli kvůli penězům, jasně. Ale prostě my máme rádi to, že prostě, že člověk, který má něco rád, tak si prostě stojí za tím, no. No každý má mít svého muziku, ne? Jasný, že nic jiného nechcete potom, netoužíte vyhrát třeba dneska, ani ne. Vůbec ne, že ne? No, já zase, na co peníze? Co peníze? Co děláte povolání? Já chci vyhrát. Takže já tancuju. Tancovala jsem na mistrovství světla v Chrudimi, no. Takže je to taneční škola, takže lidi, který zajímá tanec, tak se to můžou přijít podívat. A jinak dělám obchodní akademii, manažérku podniku. Podniku, Honza, co dělá? Já ochranka. Ochranka? Koho chráníte? No, každýho. No, ne, je tam nějaký významný člověk, koho chráníte? Já. Co kecáš, jsem já. Prej, co kecáš, to jsem já. Tak si to ujasníte, či koho jste ochranka, Honza? Já jsem ochranka... Nás dvou. Tři holek. Všech tří, jo. A oni si vás platěj? Ne. No je. Co vy děláte? Já jsem prodavačka. Prodavač, co prodáváte? Pánské oděvy. A... Já jsem kadeřnice. Dobře, když to takhle dáte dohromady, myslíte, že spolu nějakou dobu vydržíte? Já si myslím, že jo, člověk, který se snaží a chce něco získat, tak určitě jo. Já. Jestli chcete jít mezi nás, tak no určitě. Chtěl bych se Sabinou, no, právě můžete. Se zajímáme, že bychom si něco secvičili. A no, že bychom, Sabinou určitě. Že jo, no, že bychom si něco secvičili a příště jo, se mnou, a něco si tady švihneme, dobře. Pozdravovat. No, já bych chtěl pozdravovat členy kapely Lunatic, všechny, i Pavla Rameše. Kamarád, já tamhle Renatu, ahoj. Dobrý, taky? Já si pozdravím jenom všechny, co mě znají. Byli jste zlatý, já vám děkuju. Byli jste zlatý. A Hinek, to má rozmyšlený? Je to rozmyšlený, je to tvrdá práce. A je jasný. Platí jedna taková muzikantská teorie, že drobné chyby zličují hudbu. Takže to bylo naprosto perfektní. V tomto případě já si myslím, že je fajn, že mladí lidi prostě dokážou
se sejít a prostě něco dělat vůbec, protože je spousta mladých lidí, kteří tohleto vůbec nedokážou, kteří trávají svůj volný čas po hospodách u různých herních automatů a tak dále. Čili za tuhletu snahu, za tuhletu odvahu, za to za všechno dávám 5. 5, dobře. Já chci říct lunetiku 2, že jsi mi pokřtila, že se přikláním Kirkovi, že je fajn, že něco dělají. To je hrozně důležité. Že kladli velký důraz na pohyb, to jsem si všimla. Že kladli důraz i na oblečení, to jsem si taky všimla. Trošičku pozapomněli na rytmus a na intonaci. To nevadí, to doženou příště. To jsou ty drobné chyby. To jsou ty drobné chyby, takže dávám 5. Chybičky taky 5. No, když jsem to viděl, to je nářez. To byl nářez. Ale já musím to jít vysvětlit tobě. Můžu tam, jako? Protože ono to je složitější, jo? Bych to... Můžu tam k tobě napodit. Totiž já jsem si představoval, že to je úplně... Úplně to vypadalo jak v parlamentu, jo? Dělej poslance, vážného poslance. To je, si víte, když přijde Bára Štěponáma, jak má ten pořád gilotina, tak tam vystupují různí poslanci, jo? A oni musí vždycky něco předvádět, takový blbosti různý. A teď já jdu do toho sálu, nebo před ten jednací sál, a teď jsou všichni takový vážní, a ty tam diskutují jako ty třeba, a najednou vidím, jak Zeman dělá. A Klaus, já taky. A Bára jim říká, aby něco zatančili, za chvilku další poslanec, dělá kliky, jo, takhle. Prostě další zase, jo. Takže, když on takhle náhodou přijdeš, tak to opravdu vypadalo, jak tady ta skupina Lunetik 2, jo. Klidně byste mohli přijít do toho parlamentu tam, nikdo by to nepoznal, dávám 6. To je vysoko. Jan Vozár, Šárka Kožíšková, Soňa Soloninková a Lucie Stará získává zatím 16 bodů.